Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, jsem tady s dalším dílem, jak si něco ugrilovat. Dneska si ugrilujeme bučkovou spirálu, je to skvělý recept, který jsem pochytil na Facebooku od jednoho machra, který tam dělá krásné uzené věci. No a jmenuje se Váďa Štefl, takže tím tomu děkuji za inspiraci, no a pojďme se do toho pustit. Mám tady asi kilo bučku bez kosti, takovýhle krásný, víceméně skoro libový, ale relativně nízký. Takže z toho to bude honička trošku dělat. Samozřejmě ideální je, když je ten buček co nejvyšší, no ale přesto si s tím poradíme. Základem je, abyste ten buček měli co nejstudenější, nebojte se ho dát klidně i trochu namrznout, aby se vám dobře krájel, ale je potřeba to nakrájet zhruba tak na sílu 4 mm. Tak máme nakrájeno, vidíte, že to není nic moc, to takový, ten buček byl fakt nízký, takže nic moc se to blbě se to krájelo, protože to samozřejmě nemám přimrzlý. No ale my si s tím poradíme, samozřejmě dalo by se to rozklepat, ale to si myslím, že by se dost potrhalo, nezbylo by z toho vůbec nic. Tak si ukážeme znova trik, který jsem udělal u chipsu z bučku, který je na to úplně skvělý a perfektně se to na to hodí. Takže buček si takhle pěkně rozložíme po prkínku, vezmeme smršťovací folii, pěkně si to přikrémeme, jako když to chcete naklepat, akorát místo paličky použiju klasický váleček. A mám z toho krásně vysoký, všude zhruba stejně silný buček. Úplně parádní. No a samozřejmě ho můžu udělat silný, jak chci, takže teď jsme to stlačili na nějaký zhruba 2 mm. Sundám, dám stranou, úplně luxus. No, máme hotovo, nemusíme řešit ten buček, jestli je tuhej nebo není. Bude to krásně měkoučký, šťavnatoučký a bude to super. Tak buček máme připravený a jdem si udělat marinádu, do který to naložíme. Mám tady zhruba lžičku čerstvě namletýho černého pepře, lžičku kajenského pepře, lžičku zauzený papriky, lžičku sušený cibule, lžičku kurkumy, 2 lžičky soli, zhruba 5 stroužků česneku, zase v závislosti na tom, jak kdo to má rád, jak silný česnek máte. Přidám šťávu z půlky citronu. No a zaliju to tak 1,5 dl grepového džusu, případně pomerančového. No a nezbývá nic jiného, než to promíchat. Tak máme hotovo, zase nějaká středně hustá marináda. No a poslední operace, dát maso marinovat. Já se snažím to dělat tak, že to maso tím vždycky protáhnu, že vím potom, že je namarinovaný všude. Že takhle pěkně to v tom vykoupu a přendám do nějaký mísy, kde to potom zaliju tím zbytkem. No a máme namarinováno, teď to zalejeme tím zbytkem té marinády, co nám zbyla, pěkně to rozprostřeme potom, přikrajeme folií. No a dáme to aspoň na 24 hodin, ideálně na 2 až 3 dny do ledničky, aby se to pěkně rozleželo a namarinovalo. Tak máme tady druhý den, maso se nám pěkně namarinovalo. Dvakrát nebo třikrát se mi podařilo ho během té doby otočit, takže úplně perfektně namarinovaný. Podívejte se, jak nádherně to vypadá. Samozřejmě jsme si dali roztopit uhlí, takže to za chvilku bude nahřátý. No a tak si pojďme připravit ty špízy. Vezmeme si dlouhý špíz, nebo dlouhou dřevěnou špejli. Tadyhle ten špíz, který jsem si původně myslel, že na to bude stačit, tak ten bude asi krátkej. No a princip je úplně jednoduchý. Vezmeme jeden kus masa, napíchneme ho na ten špíz. Tady si ho podržíme, no a pomocí druhé ruky to tam pěkně natáčíme.
No a na konci to zase pěkně napíchneme. Trošku to utáhneme, ať to máme dokola. Nám to pěkně drží. No a takhle perfektně máme spirálu připravenou. No a samozřejmě úplně stejně to uděláme i s těma ostatníma. No a takhle perfektně máme připraveno. A uhlí už máme roztopený, tak pojďme si ho přesypat a uspůsobit si grill. Uhlí máme roztopený, přesypaný, grill máme uspůsobený na metodu 50 na 50, 50% teplá zóna, 50% studená zóna. Ve studené zóně máme danou misku, do které nám ten bůček bude odkapávat, protože bude to kapat dost, zbytečně my jsme měli zasviněný grill. Rošt máme pomazaný, no a můžeme to začít dávat do té studené zóny. Kdybychom to dali do té teplé zóny, tak nám to okamžitě chytne, spálí nám to, takže budeme víceméně dělat celou dobu dneska jenom nepřímo. No a protože mi to samozřejmě nevyšlo, ty špízy, tak mám tady takový pár přece jenom na těch malých, tak to tam samozřejmě dáme taky. Ono se nám to tam nějak vejde. Zavřem. Větrání otevřeme na půl, stejně tak na půl máme otevřený spodní, no a můžeme grilovat. Počítám, že to pojede při nějakých 220 stupních. No a kdo to chce mít lehce zauzený, tak si tam takhle hodíme kousek dřívka. Třešeň zrovna tohle je, ona nám pěkně chytne a bude nám pěkně čoudit. Tak máme to tam zhruba 25 minut, tak pojďme se podívat, jak to vypadá. Vidíte, vypadá to naprosto fantasticky. Za chvilku to bude. No a tak si pojďme nějaký pomazat barbecue omáčkou. Samozřejmě jsme to po tu dobu, co se dělalo, to dělalo, jsme to jednou až dvakrát otočili. Pomažem si jenom některý, některý necháme. No a máme potřeno. Dříví nám krásně čoudí, takže se nám to krásně dozaudí. Přikrém. No a necháme ještě dojet tak 15 minut. Tak máme to tam 3/4 hodiny, je to hotový a jdem si to sundat. Vidíte, v grilu stále krásných něco přes 200. Dřívko nám vyhořelo. No a takhle fantasticky to vypadá. Samozřejmě ty, co jsou natřený tou barbecue omáčkou, tak jsou o něco tmavší. No a podívejte se, co nám nakapalo do té misky, co bychom všechno měli za bordel v tom grilu, takže určitě doporučuji misku pod to dát. No, takhle fantasticky to vypadá. Tak nechal jsem to samozřejmě trošku vystydnout, no a jdem to ochutnat. Pěkně si to sundám z té špejle. No vidíte, furt z toho mám krásnou spirálu, i když to není na špejli. Naprosto skvělý. Ježiš, to pálí. Možná jsem to trošku přehnal s tím pepřem kajenským, který jsme tam dávali, tak opatrně s tím. No ale jinak je to naprosto dokonalá záležitost. Krásně šťavnaťoučký, masňoučký, prostě zdravý jídlo. Tak dnešní díl je u konce. Viděli jste, není na tom nic složitýho. Doporučuji při tom napichování si vzít rukavice, protože jinak budete za prvý od toho strašně zamotaný, od té kurkumy, ta blbě pouští. No a hlavně ta marináda vám zůstane na tom bůčku a ne na těch prstech. Tak pište do komentářů, jak se vám to líbí, případně jestli jste to vyzkoušeli, jak vám to chutná. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.